Dneska se pod záštitou Hot Peppers Prague fotí pořádně žhavá obálka v Playboye, a to ve stylu Catwoman. Bacha, tato kočka má pořádně sexy drápky. Kájo, dneska tady fotíš pořádně žhavý snímky ve stylu Catwoman, tak jaká je atmosféra, jak si to užíváš? Atmosféra je úplně skvělá, užívám si to moc, tým je úžasný a podporuje mě. Catwoman je vnímána jako taková smyslná žena, až jako mystická, zdravou energií, tak dokázala by ses tak popsat v reálném životě? Ano, dokázala, je to pro mě něžná žena, ale zároveň nebojí se ukázat drápky, když je potřeba, a s tím si já stotožňuju. Kájo, ty působíš v Hot Peppers Prague jako oblíbená tanečnice, tak dá se to popsat nějak tohleto focení i s tím vlastně, co tam děláš? Jsi nervózní dneska? Upřímně, já se přiznám, byla jsem nervózní do té doby, než jsem přišla a poznala jsem tady skvělé lidi, takže už nejsem tolik nervózní, jak jsem byla předtím. Dnes se to všechno samozřejmě točí trošku kolem latexu, který si na sobě několikrát měla, tak jak se v něm cítíš? Úžasně, já miluji latex. Není ti v něm trošku vedro? Tak když jsme fotili na kontejneru nahoře, tak mi bylo vedro, ale tady dole ne. Tak potom tě čeká ještě scéna v bazénu, tak se aspoň trošku schladíš. No, potřebovala bych se osvěžit upřímně, na to se těším. Byla pro tebe obálka Playboye nějaký splněný sen, nějaká meta, kterou jsi si chtěla splnit, anebo to přišlo z čistá jasna? Já si myslím, že každá žena aspoň trochu o tom přemýšlela, takže pro mě je to splněný sen. Sice byla jsem z toho nervózní, ale jsem strašně moc ráda, že jsem do toho šla. No, když vidím ten skvělý výsledek, tak jsme taky moc rádi, že do toho Kája šla. A vůbec se toho teda nebála. Jáno, fotíme tady dneska další obálku, tak jak to zatím vypadá? Jde to podle plánu? Tak nikdy nejde nic podle plánu. Budeme tady dneska minimálně 16 hodin, a nicméně ten výsledek určitě bude stát za to. Jako vždycky. Jako vždycky, ano. Dneska je to focení ve stylu Catwoman, tak jak tě napadlo takovýhle koncept? Pro tu inspiraci jsem nešel moc daleko, jelikož Caroline má tetování Catwoman, tak se to úplně vybízelo. Takže ses nechal inspirovat krásnou ženou s krásným tetováním. Přesně tak. Dneska se nám objevila na scéně i motorka, tak kde jsi scháněl takový žihadlo? Ta cesta nebyla úplně daleká, je od mého trenéra. Ty trénuješ? Ano. Jako posiluješ? Crossfit. Wow, to bych neřekla. Promiň. Urazit omylem kreativního producenta, odškrtni to. A nafotit nadpozemsky nádherný fotky s Caroline taky. Takže máme hotovo a vy se těšte na listopadový Playboy.